Musím kluky pochválit teďka za tu dřinu, za tu práci, protože když Trenčín vystřídal už 28. hráče a my už jsme šlapali vodu, to bylo vidět, tak to bylo pro kluky hodně složité. Už jsme tam nestíhali, v tom druhém poločase nám docházely síly. Na druhou stranu, v té první půli si myslím, že jsme byli efektivní, byly tam dobré věci, dobré kombinace, ale pořád říkám, na mě moc málo nebezpečných situací před brankou soupeře. A i když se tam dostáváme, dostaneme se do té poslední třetiny, tak tam zbytečně hledáme zase složité věci, složitosti a přitom góly jsme dali z jednoduchých akcí, které trénujeme. Takže to musíme do kluku sypat dál, to musíme zjednodušit a být daleko víc nebezpečnější. Dneska si myslím, že Trenčín byl nebezpečnější, ten výsledek jako je mi jedno, ale kluci to odmakali a to je základ. Jo, ale oni měli generálku, my jsme měli teďka ten vrchol, ty dva anglické týdny za sebou, ale myslím, že to vypadalo do té doby, dokud jsme měli síly, tak jsme měli problémy, nemohli se tam taky dostávat tolik a měli jsme dobré zisky. Bohužel v té přechodové fázi pořád ještě hodně kazíme. I když máme dobrý zisk v dobrém prostoru a dobrý rozběh, tak my vlastní přihrávkou vlastně se o to připravíme. Takže pořád máme na čem pracovat 100% a chceme se posouvat, aby jsme byli nebezpečnější. Jo, tak teďka už ještě to bude náročnější na tom soustředění, ale už to bude takové vyladění a už tam se budeme věnovat více herním věcem a kluci fakt teď těch 14 dnů makali, jo, nikdo nebrblal, klobouk dolů a takhle musíme pracovat v tom zápase zodpovědně, důsledně dozadu a využívat těch situací vepředu víc ještě. Kromě dlouhodobých marodů vlastně pojedeme všichni, měli bychom tam jet v počtu 20 hráčů, 3 gólmani, takže tam žádný problém není.